Tak ještě jednou, hlásíme se z našich cest. Jo. Je 45 stupňů na sluníčku. Jo. Prostě jsme si říkali, že se musíme, sama divočina tady, jo. Prostě všude pouště. Tak jsme si říkali, že se musíme někde schladit, co? Jo. Je to prostě dřina cestovat v těch australských pouštích. Co? No. Ráďa, velká řidička, jedeme Paříž-Dakar. Sami vidíte, co je to tady za cestičku, no? Jo, tak se řítíme do Mutavangi. Řekl jsem to správně? Mutavangi, národní park. To je zase přesun. Tak jsme zvládli postavit gazebo zatím jenom. Musíme rychle postavit stán, dokud nás ty mouchy Do prčic. Náš ty mouchy sežerou. No. V každém případě jsme naměřili 40 stupňů, jo. No, tady aspoň pade. Tady aspoň pade, no. Ale je to náš Silvestr zde. No. Uvidíme. No. Takže jdeme postavit stán. Jím tady v kempu prostřed ničeho. Jo, mám Prostřed ničeho to je. v kempu uprostřed ničeho, no. Já si nespomenu na ten, ale někdy vám to řeknu. Takže jdeme na stán. Takže třeba je tam na tom místě. Takže třeba je tam na tom místě, tam bylo zadní. Na zdravíčko. Docela nám to dává zabrat, to teplo, co? To jo.
Yeah. Mhm. No, stala se nám teď tady taková zvláštní věc. Obrovský vedro. Ono z ničeho nic začalo pršet. Jo, no poprchávat. Co? Ale jak to buší do toho? Myslím, že to gazebo máme. No tak se nám z toho vyklubala pěkná průtrž mračen. Radu, co? No úplně jako, nevím čeho. To je jako brutální, no. Nejhorší je, že ty mouchy se schovaly pod to gazebo. Já úplně Vyšší sprcha. Mám všechny asi jo. Co? Asi nic nevidíte, ale jsme vysprchovaný. Museli jsme sáhnout gazebo, protože se tady přehnala obrovská bouře. No a teďkon jsme si dali pohádku. Úplně se na ní těším. A zatím čau a dobrou noc. Pravdím zase srazil. Jedu. Jenže pak se objevil slavný loupežník Karnapa, který viděl všechnu tu nespravedlnost, jak vrchnost bere lidem všechno, oloupil ty nahoře a rozdal ty peníze těm lidem dole. Ale loupit se nemá, že ne? To víš? Tak dobré ráno. Dobré ráno. Tamhle máme Ráďu. Tak máme 1. ledna 2023. Nový rok. Jsme uprostřed divočiny. Je tady krásně.